A nyní, dámy a pánové, naším prvním hostem je František Straka. František Straka, velká postava československého, českého, ale i německého fotbalu. Fotbalista i trenér, obránce, teď trenér Slovanu, čili teď jste i slovenský trenér, významný vlastně. Teď jsem i slovenský trenér. Jak jste tam dlouho teďko? Dva měsíce a něco. A teď to vypadá nadějně, že jo, že jste postoupili do Evropské ligy nebo kam. A budete hrát se Spartou, což je u vás, bych řekl, symbolický, vy jako velký Spartan. Vy jste jeden z mála fotbalistů, který v té zemi způsobil takový rozruch jenom tím, kde byl, jako málo kdo jiný. Měli bychom vysvětlit, že jste byl považovaný za úplně zlatýho Spartana, Spartan tělem i duší, narodil se ve spartanské kolébce, prostě všechno bylo úplně prospartanštělý a pak jste šel trénovat Slávy a v zemi hrozila občanská válka. No ona skoro byla ta občanská skoro válka. Skoro byla? Já to pamatuju. 7 let jsem víceméně byl ze Sparty pryč. A pak mě to připadalo, jako když já jsem teda šel do Slávie, jako kdyby tenhle ten národ potřeboval nějakou oběť. Teď přišel ten Straka, teď to na ní navalíme. Ne, to bych neřekl. No já myslím, že tam se stalo to spontánně. Že jste trefil na komoru jak Spartany, tak Slávisty, což se povede málo komu. To je taky umění. Ne, to jste hvězda. Naštvat oba ty mančaty, fanoušky najednou, to je skoro zázrak. No, tak ale mě by to taky nenapadlo. Dobře, no tak aspoň něco. No. Tak, ale vy jste byl kolik let v Německu? 16. 16. Začínal jste Borussii nebo kde? Borussii, Mönchengladbach. No. Já. Já? No jo, abych přešel tý češtiny ještě. Ale tak vy taky to můžete dobře porovnat, že? Ale co mě jako trápí, je právě ten stav toho fotbalu, když dám stranou, co se děje, aktovky a tyhle ty hry. Ta návštěvnost třeba. Za to táče, to chodilo, ať to bylo na Spartě, ať to bylo na Slávě, ať to bylo na Bohemce, tak tam byly plný stadiony. A byla to paráda. Já vím, ale zase nebyla skoro jiná zábava, že jo? A ona ta zábava taky byla, ale možná, že se hrál jiný fotbal. Možná, že ty hráči zůstávali u nás doma a neměli třeba tolik. Dneska všichni valej, je tomu 16 a už valej do Chelsea a myslí si, že to bude já nevím kdo. Já vím, no a když valí do Chelsea, já ho chápu. Já ho taky chápu, no ale s plnou parádou pak vlastně valí zpátky. Ne, já zůstanu v Příbrami. Ne, mě tohle pozlátku neláká. No, já se tady udřu rád k smrti a zadarmo. A nebo na dluh. Nebo na dluh ještě. A tak je tu Jaruna, tak já tady zůstanu. Radši budu s Jarunou, no, než to, Chelsea na dluh. No, to si neumím představit. Tak to zas bych jim neupíral, nebo to se jim tak nedivím. U vás je taky zajímavý, že vy teda jste byl v obránce, že jo? Byl. A přitom, když vás člověk pozoruje, vy jste takový extrovert, což mě je sympatický, takový emotivní, i na té lavičce teda. Ale co tam tak řvete, když tam na ně řvete? Zdrhej, nebo co? Když mi naserou. No. No, tak dostanou knedlík. No dobře, ale to neděláte jenom vy, to vůbec ty trenéři. Já si myslím, že tohle je otázka toho, aby hráči vnímali toho trenéra, ale to není jenom o tom, když se vede, ale když se prohrává, když někdo udělá nějakou individuální chybu, tak je to buď teda, že toho hráče dokážete pozbudit, anebo mu dáte naopak knedlík, to znamená, vy ho nutíte k tomu, aby třeba byl víc koncentrovaný, aby si uvědomoval. To rozumím. Jo, ale to jsou takový ty. Já i na mistrovství světa jsem to pozoroval. A teďko oni vždycky něco křičí a my to neslyšíme, nebo to křičí španělsky, portugalsky, tak tomu všechno. Ale co řve, jděte dozadu třeba, nebo tady, co? Tady u nás to má jednu výhodu. No, u nás je slyšet všechno. Právě proto. Tam je fanoušek. Tam už je tady toho vado se vozme na No, tak dobře, to kdybych já měl zaspívat, co zpívají baníkovci, tak to radši zpívat nebudu, že jo? No, ne, ale tohle je taky depresivní, že člověk zaslechne toho fanouška i v tom přenosu a hned má po fotbale. No, ale co se tak křičí? Stáhněte se, nebo vždycky ukazujou něco ty trenéři? No, většinou to jsou vždycky taktický pokyny, no, že jo? No, a to by mě zajímaly nějaký taktický pokyny. Ale myslím, tomu rozumíte, jo? Víte, no, co rozumím, to je? Víte, no, co tak fotbalu rozumí každý. To je výhoda fotbalu, že mu rozumí každý. Jdi třeba do bloku. Jdi do bloku. Jo. Ne, ale do bloku jako atleti, jo. No to vím, že ne, jako tam nebude startovat. No, a vy mu řeknete, jdi do bloku. Jdi do bloku. Jako, že z něj vypad a nevšim si toho, jo. Třeba, jo. No, třeba. No. Ono co těch dělat, jdi do bloku?
No dobrý, to chápu, dál. Nebo co blbneš, co děláš? Až takovýhle odborný máte. Co blbneš, co děláš? A co on vám, on běží spocenej okolo a řekne, je díky. To přesně ono. No a teďko třeba, když jste šel do toho Slovanu, tak to taky není snadný, že jo? Slovensko přece jenom, teď jste tam přišel, tam hned někdo se taky vzbouřil trošku, že jo? Nebo jsou takový dotčený, ne? Nebo jak to je, když no, vzbouřil se, no. Ale no. Budeme do toho šťourat, nebo ne? Ne, nebudem do toho šťourat, no, ale tak řekněte, jaký to je, když takhle přijdete, na teď my si vás tak prohlížej. Že jo? Já, tak... já to mám snad asi ve vínku, já když někam přijdu, tak je většinou vždycky nějaký průser. No a jak na to jdete, nebo jak to, jaký máte způsob? Ale já si věřím v tomto směru, poněvadž já jdu, přišel jsem do Slovanu a viděl jsem přesně, co mám dělat. To znamená, já jsem toho, který prohlásil, že si to neumí představit se mnou pracovat. No. Tak to víceméně, to je slabožství, bych řekl. Poněvadž aniž by ten člověk ještě vůbec nepoznal moji práci. No to máte pravdu. A pak teprve můžu někoho teda nějak odsoudit, přesně tak. Takže z tohoto pohledu. Mě to usnadnilo moji práci, to říkám na rovinu, to znamená, ten, který tam měl bejt se mnou, ten tam nebyl, já jsem přesně věděl, co mám dělat a podle toho to taky teďka šlape a já jsem rád, poněvadž za 40 dnů jsme odehráli 12 soutěžních utkání, z toho jsme vyhráli ten superpohár slovenský, hráli jsme dokonce i o Ligu mistrů, což asi nikdo nečekal s letním týmem, uhráli jsme Evropskou ligu, v lize jsme prohráli akorát jedno utkání, akorát naší chybou, ale to jsou určitý takový aspekty, které hovoří pro mě a teď je důležitý na té vlně zůstat. A... No to máte pravdu. Prosím vás, jak to je vždycky u toho fotbalu, to se prohrajou 2-3 zápasy, už je v novinách, že trenér to má nahnutý a prohrajou po třetí a jde. Proč se tam nečeká díl? No to mě taky zajímalo. No, ale na druhou stranu vy jste takový zastánce kvalitního dobrýho oblíkání, že jo? Nemáte rád, když někdo na sebe nedbá, někde jsem čet v rozhovoru s vámi. To je pravda. Jo. Nesnáším, když lidi smrdějí. Dobře, no a jinak vám to nevadí, že by byl potrhaný jako a tak a voněl, tak... Když je někdo spocený a dělá sport, tak je to naprosto normální, ale no. Když pak někam přijete do společnosti a musíte... No ale tak, já myslím, oblečení, tohle to je... To oblečení to patří k tomu, že jo? Jo. No dobře, může být takový úplně zmuchlaný, ale voněvej. To je málo kdy teda. Jo. A vy si na to jako potrpíte, je to pro vás důležitý? Já každopádně rozlišuju jednu věc a to je, když jste na hřišti v tréninkovém procesu, kde se oblékám jako hráči, když jsem teda barevně odlišený od nich, to musí každý vědět, ale když pak jdu na lavičku nebo když jdu do společnosti, tak byste měl jednak reprezentovat sám sebe a pak reprezentovat i ten klub. Takže to v tomhletom já vidím ten rozdíl a hlavně mě to naučilo právě, když jsme u toho Německa, tak mě to naučilo právě Německo. Jo. Když vám pak řekl, jdi ven a pak se vrátil. To ne, já tam byl jako hráč, ne, to jsem všechno odkoukal. No, pak prý rád pijete olivový olej. Škoda, že ho tady máme, tybo. Mohli bychom si dát spolu decáčka, to co? Neříkejte. Máme ho tady? No. To jsem dvakrát. Ty pro vás. I pro vás, no. Já jsem totiž, já jsem tu testovačku už měl s Petrem Svěceným a ten taky tam malinko machroval. Já nemachruju, já to mám zakázaný od doktora. Aha, to bych chtěl dělat. No. Úplně v pohodě. A ten Petr Svěcený říkal, já si s tebou mám taky panáka. Tak ale vyprej, já jsem to četl někde s váma v novinách, že vy to hrozně rád pijete. Já si ho dám rád. Čistý olivový olej. No, a proč to děláte? No, paní, zaprvé to je úplně super pro tělo. Jak to tělo dá najevo, že je to dobrý, jako? No to poznáš pak později, že jo? Cože? To poznáš pak později. Jo. No poznal to i Petr Svěcený, ten si toho taky se mnou dal a pak už na to vysílání nepřišel. No, to se bojím taky. Ten měl balíčku, to byla paráda. Já si to dám, když tak, takhle na tohle. Tak jestli to dávám já. Tak, a tam patří ještě co? No teď si připijeme. Ještě houstička tu mám no, tady. No pozor, ale tam... Tak, na zdraví. Já to totiž znám úplně jinak, jo? Ještě by tam patřilo. Za prvé, drobet by tam česneček. Já vím, a to tady není čas a tohle jsem se bál.
protože já tady musím být dokonce pořád. A pak ještě malinko, ať je to balsámiko, sůl, pepřík, to je paráda. A vy jste tenhle vařivej typ, jo? Já ne, moje paní tamhle sedí, ta vaří jako za nároďák. Jo. Na vás to působí opravdu úplně opojně. Já to mám rád, je úplně úžasný. To ti stáhne všechny těžký kovy pryč, poněž to dáš. Jo, já za sobě žádný nemám. A jaký sobě máš těžký kovy? No to, když tady lítáme po Praze, že jo, no tak to nadejcháme, no. A no tak jsou. Já tady lítám od dětství, já jsem bez kovů. Nebo zatím se nikde nic neobjevilo. No jak to poznám, že mám v sobě kovy? Jako, že se podívám a tam je něco kovového. Dochází jouska, už je jenom pro mě tady. Já mám na vás jednu otázku. No. Umíte míchat tataráček? Ne. Já si ho nechám dát namíchaný. To je ta největší chyba, ale. Proč? Proč nevíte, co v tom je. Mně to je jedno. Podle toho to taky vypadá, ale. No, ale. Kdo to bude dojídat? To je vaše, to není moje. Jo, to byl ještě můj. No jasně. Všechno v pohodě? No takhle to mám ohromně rád, ale také na surovo to pít. Musím se o tom poradit se svým lékařem. Jestli to můžu. Nebyl špatný, ale ještě by mu chybělo víc, jakoby. Jo, a vy jste takový cimprlý, ne? No ne, tak na prádlo, na žrádlo, na všechno. Co? Vy jste z Budějovic, ne? Jsem. Kroužiček, co? To je paráda. No ne, ale... A vy jste takový jako i doma, že se nakrémujete hodně a tak? Nakrémuju? No. Kdybyste mě viděl doma, to byste koukal. Jo. Trníričky na zahrádce. Dneska jsem si dal dvě jablíčka ze stromečku. To bylo žrádlo. Nádhera. Šestičky. Blumičky. A že jste se takhle rozněžnil úplně na žrádlo. Víte, co se říká o takovýmhle jídle? Že jídlo je sex starých. Na zdraví. Ale... Slovan hraje se Spartou kdy? 23. října. 23. října. No tak jak se cítíte? Já dobře. To znamená... No to hrajete kde? Na Spartě? Na Spartě. Takže bude hukot asi zase. Hukot asi bude, to je pravda, jo. Budeme se dívat. Bude to v telce, bude. A mně se líbí jedna věc, pojď, už všichni hlásí, je, tem dáme dardu a tak dále. Tak já ji nechávám. Jako Slovanu, jo? No, přesně. Jo. A bude. A pak bude la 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 la. František Straka!